Tak dneska sa pozrieme na Tariu či Vítka Parkouru 2, poďme sa na to pozrieť. Oh yeah! V prvním díle jsme potrápili Doda a teď si jdeme podat Kámo, to som videl, tento... dalšího! Jak učil Doda, to som videl. Hele, to je Vítek. on! Hej, Vítku! Stoj! Čau! Čau, kámo! No Vítku, hej, pojď vylez! Proč? No, jdeš skákat parkour, Ne, počkej, já jsem si přišel natankovat, co děláš? Dělej, hele, auto! Parkour, tak hop, šup, pojď. Jo, počkej, tak už... Dámy a pánové, vítejte v akci. Dobrý. Čau. Ahoj. Vítejte u druhého dílu Tady učí parkour, Vítku. Jo, čau. Díky, že jsi přišel a přijal moje pozvání. Jo, já tady nejsem dobrovolně. Já se to tak těším. Povídej mi něco o parkouru. Jak jsi dobrý parkourista? Skákal jsi někdy? Jediný, proč jsem jako tohle pozvání přijal, bylo, protože 2018, tak bych chtěl říct, že jsem napsal Tarimu, jestli bych mohl být v sérii Učím youtubery parkour. V tu dobu jsem měl 2000 odběratelů, dokonce mi tady i odpověděl. A co jsem ti... Kámo, to skoro jak ja. Mal 2000 odberateľov, lebo mám aj druhý kanál, tam natáčam Fortnite, keď ešte neviete, tak choďte tam dať odber a bol by som rád za odber tam. Napsal, že jsi malý youtuber. Řekl mi, že ne, prostě no. Fakt? Takže No nic. o 8 let později jsem tady znova! Jo, nebo znova, poprvé, konečně! Koukal jsem na tvé videa maximálně, jak přeskakuješ po to je Takže jsi nikdy nešel ven a neskusil si to přes lavičku? Ne. To je chyba. Tak pojď. Pojď, jdeme. Jo, však jo. Připrav se na to, že budeš brutálně špinavý po dnešním natáčení. Budeš mít sedřený ruce do krve, bude to bolet, bude to štípat. Hlavně nezdrhej Nechcel by som. ještě, jo? Počkej. A jinak je to příjemný se hejbat. Jinak je to fajn, ten parkour jako Já bych chtěl říct, jako že normálně fajn. sedím třeba 14 hodin denně u počítače. Sakra, tak s tebou musíme pomalu. Hele, na rozcvičku si protáhneme trošku záda. Zkus tohle. Co je? Takhle Počkej, takhle. tady paní, tady. Kde je paní? Tady bylo. To je easy. Kuješ? Já rád, Taky já pružnej. miluju sport. Udělej salto. Tak jo, tak tady, hele. Salto, jo. Vidíte to? A judo neděláte? Judo kotouly dělám. Hele, to je první paní tady u domova důchodců v Říčanech, co mě neseřvala a nevyhodila ze spotu. Ale Fakt? pochválila za sport. Ale tak tím, že jsem tady já, tak není zač, já jsem udělal trošku ty šarm, víš, trošku no. No ty jsi sportovně atletická postava, takže Tak, je to tak. Vítku, pojď na to. Chceš vidět celý nesestříhaný materiál z toho dílu, tak běž na herohero.co/Tary a máš tam veškerý obsah natočený na tuhle a na tuhle kameru s tím hostem i se všema ostatníma. Takhle v sporu ležmo a vlastně jdeme směrem ke kameře. A A toto je ľahké ešte. Také easy ešte to je. zůstaň, já teď tě podejdu. Jasně, pojď. Tyhle, dobře, hej, to bude dobrá miniatura. Dobře, jo. Dobrý, už se musím, jo? Ne, ježiš, s tebou to bude, ale dobrý. Vítku, to je takovej... Salto, nauč mě salto. To se dělá hned, ne? Na prvním normálně. Na prvním tréninku No. rovnou na záda, no. No, jo. A musíme se fakt rozcvičit, takže pojď se proběhnout. Tady uděláme takový Co? Co děláš? Já ti ukazuju můj skill. Jo, ukaž mi normálně parodii na parkour. Říkej si tomu parkour a já tomu budu říkat Počkej. Kámo, ale ty jsi náhodou jako kreativec. Jo, díky. A počkej, a teďka? To je flow. Já jsem rozcvičený úplně. Zkusíme, jestli se bojíš výšek. Já to zkoušet nepotřebuji tohle. bojíš výšek? Já koupit mě tady jen. Ty jsi frajer. To nebudu skákat, že? Teď jsem ti chtěl navrhnout, jestli bys nechtěl skočit dolů. Klidně můžeš jako ze sedu. Takhle. Jo, tak zase to dám. Tak ne, tak jestli to dáš, tak to ne. To mě nezajímá. Vlastně jsi takhle na špičkách, to je důležitý. Se Tohle odrážíš. musím já fakt jako, že nemůžu zase, jo? OK. Jak já sedím. No. Jo, jasně. A vlastně jakoby jen takhle jako švihneš rukou a nakloníš se a uděláš jako tohle. Že? To je vlastně jako celý. Gravitace zařídí zbytek. Jo, dobře. Proto by som ani ja nedal hento. Že by som sa pomaly učil. Jo! Ježišmarja, To by dal každý, to by dal aj... Neviem. co děláš špičky krásný. Jo? Já myslím, že jako seš dobrý. A myslím, že teď vy si... Ľudia, ďakujem za 5 odoberateľov, že ste dali 5 odoberateľov. Ďakujem moc. Moc si to vážim. Zasloužil pauzu. Jo, tamhle ta žíněnka. To je super. Ještě tady baťůžek. To víc si psal. Ale tohle video mě fakt začíná bavit, jako fakt dobrý, Kámo, ty si pamatuješ starou sérii. Ta byla taková freestylová. No ale že tahle série
Ľudia, už aj chcem chystať, aby som tu mal takú kameru, lebo len mám zlú kameru, chcem si kúpiť niekedy. Má pravidla, jasný tásky, co musíš splnit. A je to prostě přísně daný. Lazy Volt, teď já tomu ani nerozumím. Reverse Počkej, Volt. lazy volt, rozumíš to? Co jsi tady skoro dělal? To je lenost. No tak za 2 body, prosím tě, jo? Kolik měl do bodu? Ne, to ti neprozradím zatím. Začínáme workoutem, začínáme testovat tvoji sílu. Zvedneš nohu, sedneš si, zvedneš se. Počkej, ale tak... Kámo, tak to už trocha také ťažšie, už to je trošička ťažšie. Dopředu, jo? Jo. No. Já myslím, že máš silnější druhou nohu. Že se Vítek bojí o život, to je dobře. Bacha, tady máš. No, Dobrý. skoro. Já to dokážu. Já to dokážu. Tak to dokážu. Zvedni si nožku. Balans. Sedni si na to lítko. Sedni si a zvedni. No dám to jen tak jakože... To je jako... Tak za tohle půl bod máš. Jo? Půl bod máš. Dobrý, to beru. Tak kam jsi to přijel? Já jsem chtěl fakt jenom natankovat auto. Au, to je za co? Já ti dal půl bodu. Mě řekl, že uděláš front flip, co? Víš, ale počkej, zkusíme to znova, jo? Málo si kopl. Tak zkusíme znova. Tak půjdem teď prosím tě cvik, který snad dáš. A to je takováhle stojka. Jsi zbláznil. Já jsem čekal, že mám nějak klik, ty vole, nebo něco takového. Ty mi řekneš stojku. Ale lehčí, dětská stojka, dětská. Stoj na rukou, dámy a pánové. Dáš si ruku, postavíš se na ní, dáš druhou. To je hrozně bolet, ne? Ne, stoj na rukou. Stoj na rukou. No. A to je za to jaký bod? Jo, je. Au. Tak za co jinýho body dostaneš? Au. Jemně musíš na špičkách. Jo, na špičkách, počkej. No, dobrý. Tak jo? Dobrý, mám to a teď jak se svou vyklíním. Nevyklíníš. Dobrý. No nic, koukej, takhle. Balans. Je to vlastně hodně jednoduchý. Aha, ukáž. A když budeš padat, tak sem, prosím. Počkej. Ty krát. No jo, ale to máš. Já To dám, počkej, jen to vybalanci. 5 vteřin, jo? Počkej. Pojď to dáš, já ti věřím. Ale 3 vteřiny byly. Tam ale skoro to dal. To je půl bod další. Jo. Ale kotou máš hezký. Jo? Jo, stačí. Kde by to dělal reálně dobrovolně? Já fakt nevím. Kdo ty tady workshopy chodí to dobrovolně? Ještě za to platí, chápe. Tak stávej, jak chci další půl bod. Pojď. Ukaž mi ty kliky, jak jsi říkal, že je umíš. Skopečka, jo. Tak, stačí, nevysiluj se, ty blázne. Dobrý, co? Šetři se. To je za půl bodíku? Ne. Ne? Kam ale toto je také ľahké, to by som vedel. No možno. To je celý. 3. Ale vedel by som to. Ty to potřebuješ používat břišní svaly. Já mám jen jeden břišní sval. No, prostě se hodně odraž z kliku a zpětný tělo. Jdu na to. Pojď. Ale To nemám šanci dát vůbec. Ty se snažíš, je to vidět a to se cení. Jdeme si dát banán. Jo. Jsi úplně Pre opice. unavený. Stojka. Jo, to, co jsem dělal. Ne. To jsem ještě nedělal. Ne, to je tohle, bráško. Když čekáš na přechodu, jo, prostě, Aha, a nic jasně. nejede, tak prostě Jasně. jdeš. Jo. Já fakt nevím, za koho mě má, jako. Ne, já nechci, abys to dělal. Jo, dobrý, já. To ne. Já jsem se tady jen chtěl předvíst. Jo, Předvíst. dobrý, tak jo. Jako ne. Jak bys to udělal ty? Přijdeš. Cože? Fakt? Takhle, hele. Ikube. Obyčejně. No, ale a jakoby, měl bych za to dostat podle mě půl bodu, protože používám jako opačnou část těla, že jsem to udělal úplně stejně, jenom opačně. Jako jo? No, můžeš zatím si dát třeba nohy do kapsy, jo, mezi tím, co to děláš, nebo ne? Já můžu ruce do kapsy. To je dobrý, děkuju. Ty potřebuješ víc energie než já. Jo, to si pěš. Jak to otvíráš? Jinak už. Za tohle se to láme snadněji. Vždycky celý život jsem to tady takhle otevíral, No. a pak jsem začal takhle. Už jako vyspěl. Tak mě už je 33, to by bude 25, ne? 24? Ježišmarja. Dneska jsou všichni youtubeři tak mladí. Ne, no, ty jsi starý. To bolelo. A teďka vlastně všechny ty kalorie, co jsem spálil, tak já se naberu. Ty jsi něco spálil, si myslíš? Asi jo. Že bude opocený, úplně odrosený jsem. Je to tak. Ale to je tím, že je teplo, dneska je 40 stupňů. Tak, co jsem dělal? Banán jsem si dal, to je za bod. Banán. Jo! Bot nebo ne? Bod ano, napiš tam ano, pomyslka ano. Jako jestli to je část toho, tak je to vlastně hrozně super. Teď se zkus dotknout pravou rukou. Pravou? Aha.
No, to je za bod. Tohle jestli dáš, to jsi frajer. Počkej, podběhnu tě. Kotoun. Modis skopl. Wow, Vítek! Já pro tebe mám totiž challenge, jo? Zvednout pusou kousek jedlího papíru. Pusou. Jasně, to je v pohodě. Ukáž? Dáš to? Jsi dobrý. Mám hod? Ještě ne, protože já jsem... Ty jsi moc rychlej, jak se ti to nedoře. Takhle půjdeš, ruce za zádama. V tvým případě radši před sebou, protože... No, já myslím, že to není jediný problém, jenom ty ruce, jo? Okay, jo? A jazyčkem si to klidně takhle jakoby Jazyčkem, jasně. na chameleona. Aha. To dáš? Jasně, počkej, jasně. Ty kráme, počkej. Pojď. Ale snaha byla, cením. Takovýhle kousek. Teď kouká na mě tady povorozník, tady ty vole. Jo. Tady mani, pojď. Dotknul jsem se ale. A jako půl bodu za snahu máš. Jo. Už přestal se snažit, tu chvíli. Dobře. Jo, kašlu na to. Workout máme za sebou. Ještě bude parkour. To není parkour. Tohle ne, to je průprava na parkour. A jakoby, když jsem nedal ani jakoby jeden za pořádný bod jako z workoutu z průpravy na parkour, No tak se jak bojím můžu jít dělat parkour? pomalu. Tak jdem. Jo. Já bych to neuspěchal bych to. Dobře, tak máš jeden bod za workout. Jeden bod. To je dobrý, ne? Skoro dělám. Pěkně. Bavil se z volavičce. Já ji používám před takhle. 8 lety. Já taky. Akorát takhle. Každý odpočívá jinak, no, ale tak víš co, to je krása prostě toho, že každý si to může udělat jak chce. Já to mám rád takhle. No, já takhle. 10 stylů sezení od Vítka. 10 stylů, jo? Takže ale jeden máš takhle, jo? Sedneš. A teďka zkusíš jako opřít. Jo? Kámo. Ty jsi dobré protáhle. Takhle Normálně. se jako napneš a vlastně posiluješ nohy. No, ty vole, co to tady je? Na tenisáky dva. To jsou To nemám, vole, co to je? To je parkour, jo, no fakt, že ne. No, ale prostě takhle a jakoby koukáš na tu nádheru před sebou. Užíváš si ten jakoby přítomný Kde je ten parkour? Chcem ho vidět. Až tak, to jdeme takto. kterého parkour, jo? No, Dobre to spravil. no tak, hochu, tak o co jde? Teď jsi dobrý. Jo? Speed step zvládneš, to je to, co jsi dělal, ale takhle. Jasně. Pojď. Noha a ruka. Jo, máš bodík. Jo. Máš bodík. Ty vole, dobrý. Dobre. Tak jo. S čemu to jde dobre? Zkus teď nepoužít odraz tam nahoře. Takže vlastně půjdeš to samý, ale takhle. Jasně. A nezabij se, prosím. Super práce. Two-hander. Ruce dvě tady, nohy bokem. Hop. Jasně. Pojď. No vidíš. Kámo. Trénoval na tuhle sérii. Jo, já se na to mám nakoukaný. Máme lazy. Běžíš podél překážky, přeskakuješ takhle. Pravou To nohou. má jakoby s lenošením jako něco Že společného. to je jako líný trik. Takže pro mě je takhle, jo? Jo. Ano, to je lazy. To půjde. To je široký jak Tak blázen. si šlápni zase sem. Aha. Je to Dobrý, úplně- takhle to je v pohodě, No. To je ta psychologická hra tady, to je... Parkour je o psychologii. Bylo to tam? Jo, detail, jo. Aha. Ještě za sebe musíš položit tu druhou ruku na tu lavičku. Je takhle. Klídek. Yes! Je to tam, já už se nebudu trápit, já Kámo, dobré. se bojím trošku. Teď asi problém bude trochu. Chci po tobě konga. Jo, přijdu a takhle tam No, ale- dobít doprostřed. Tu zjistíš, ty jsi jako takhle. V pohodě. Já věděl, že tohle nastane, já jsem to věděl. Kámo, to vypadá tak jednoduše. No, dal to, Kámo, dobré. dal to. No. Šlap to hovna a teď na žíjenku. Pane bože. Fakt mi šlap na žíjenku, mám to tady. Pane bože. Herečka, fakt. Tohle je vlastně život parkouristy. Mumus. Říkám ti, tohle jsem ještě nikdy nedělal. Fakt jo? Točil jsem 52 dílů. Jsi parkourista, kámo, však já jsem si, že tímhle žijete. Oficiálně můžeme říct, že tady má 150 cm a je menší než Bigge. Co? Tak. Kámo, nic.
Jo? Žádný původ. Ale počkej, Žádný no jo, původ ale nedostaneš. já jsem větší než ty. A mám, že tak o číslo a půl menší nohu, takže já pravda. mám tu rovnováhu úplně jakoby disproporčně udělanou. Disbalance. No, takže máš nevýhodu v parkouru, takže ti dám půl bod za to, že jsi znevýhodněnej. Za snahu. Zase ti uberu minus 0,5 bodů za to, že jsi mi řekl, že mám 150 a že jsem menší jak Bige. To se nedělá. 0. Tak. Reverse. Sleduj. Dáváš takhle ruku a druhou ruku do rotace. Takhle. Tak. Takhle jak se teďka udělal, tak to udělám taky. Ukaž. Sedni si. A otoč. Ty jsi zlomil prsty teď. To je v pohodě. Tak. Pohodě. Od 1 do 10, jak moc to je jakoby jednoduchý pro začátečník? Je to 7 asi. Ty kráso, já jsem udělal parkour normálně. Jo, To udělal. vypadalo poprvé jako To spravil dobré. parkour, ne? Jo. Dobře. Jo. Jo, je to tam, brat? Tak jo, tak příští měsíc spouštím novou sérii Vítek učí parkour. Kdo by chtěl přijít, tak určitě přijďte. Já tě pozvu. Dřív se toč. Toč. Ježiš! Wow! Tak, to bylo fakt dobrý, ale. Za volty máš vlastně 5,5? Nádhera! To je moc. 5,5 z 5. Výborně, konečně něco. Tam jsem to dohnal. Parkour techniky. Ty ještě nemáme projetý. Cat leap je vlastně tohle. A držíš. No, držel jsem se! No, vidíš? To co je? Jo, dobrý, teď se držím. Ale to není zelený plátno, to nevymasaný. Nadzvehni mě, editore. Tak to bude rychlý. Tak teď muscle up, jo? Prostě. Tak dej svaly nahoru. Ne, takhle tady. Koukej, dáš takhle ruce, takhle dlaně, jo? A půjdeš takhle. Mě už bolej tenhle ten svalík, mě takhle ten malý, počkej, svalík nebudu už teď. A možná ti půjde jiný, možná ti nepůjde ten silový, ale dynamický. Třeba kdyby se takhle chyt a udělal Ale já se takhle nechytnu, Ty jsi to je takhle- všechno stejný. Jo, takhle. No, koukej na to, Ty máš nějaký malý dlaně? koukej na ty ručičky prostě. Pěkný ručičky. Jak ty mám malou dlaň? No dobře, Vítku, takže muscle up taky ne. No sorry, no, já ti musím dát ten bod 0. Kde můžem dát préco? Hele, skočíš, dopadneš. To nepá těžce, ne? No, máš tam tu zeď, podle mě to je nejtěžší level precizmu. No, tak a teď to potrénuj to a ustoj to a máš bod. Nemůžu dělat tohle? Můžeš, ustal to. Jsi parkourista. Ty vole, dobře. Skoč sem a tady dej kotoul. Parakotoul. Takhle. Ano. Super, to bylo dobrý, ne? Jo, hodně super. Takže takhle. No, Jako to jo. jsem přesně udělal. Dobré, mu to začal dělat. Hvězdu. Udělej jenom tohle. Počkej, já si trošku... Připravím se na to. Jak to je? Tepláková souprava. Hledej si doprava. Yes! A pojď za mnou, pojď! Běžíme. To bylo dobrý, jo? Pojď, Parkour, jasně, běžím. Tik tak. Vylez nahoru. Kotou. Jo, Yes! Jo. to je náročný sport, ty vole. Máme flow hezkou. Jak jakoby koordinuju směr? To není jak Counter-Strike, když hraješ prostě nebo Tik-tak. Call of Duty, Je to úplně že jak máš tam CODčko. víc zaměřovač. Prostě tam zaměř, takhle. Hop a koukáš. Prostě tam zaměř, no. No ve chvíli, kdy se odrážíš, se koukni. No, ale ty se musíš odrazit tady někde. No Ježišmarja. málem, ale tik-tak dává. Trošku dál. Odraz? Yes. Yes. Jo. Tik-tak dál. To je hlavní. Tik-tak Dobrý. Kamal dobré. Je tam. Poslední věc tady v parkour technikách je wall climb. Já vím, že ho nedáš, ale může... Ne, hej. Hvězda za jedno. Co? To ne? Pick-up za jedno. Co? To vůbec to nedá. Wall climb. Jo, hvězdu si dál, máš pravdu. No. Hvězdu máš bod. Wall climb? Ne. Tak se dívej. To. Za úkol máš vylízt na tuhle zítku. Můžeš si pomoct toho vedu? Ne, nemůžu, jo. Já ti ukážu, jak by to mělo vypadat tady, jo. Takhle. Jo, tady, někde. Tak to zkus a bacha na koleno. No, Tyhle, to je jak mají utíkat jak z Alcatrazu, ty jo. utež z vězení. Ale nevíš, jak fakt co. Dobrý, tak tady to vydám. Hlavně se nezabij. Počkej, to tam je. Ale nic si neudělej, prosím. Neboj. Neboj.
A opatrně tady, strašně opatrně. Neboj. Ježiš, Vítku. To je to za bod? Vyšplal se v zeď, wall climb. Jo, jenom, že to je zábranný. Tady je taky kus zdí. Tady je. Dobře, dám ti půl bod, když vyšpeláš tuhle To je zeď. zapsaný, počkej. Ne, nezapisuj to. Hej, on má úraz. Krví nic nepodepisuj. Mám to stvrzený krví. Wall climb si dal za půl bodu, protože jsi to dal vedle. Pak je kick up. Začneš tak, zoupneš se do zádu a kopneš. Okay. Už moje nohy, Z tohohle 7 nebo z dnešního? tady úplně dneska už jsem úplně hotovej. To chápu. A pojď. Zkus se zlomil, ty jsi elastička z Vlasňákovej. Pojď. To je ono. Ale skoro to bylo. To je ono. Ale chybí ještě dost. Ještě kousek, no. Kick up. Chceme. Kick up. Dáš ruce sem a uděláš tohle. Aha, jo, skoro. Kopni zadní nohou, zpevni ruce, nepokrč je. Aha. A dopadni na paty aspoň. Ty krávo, jak jsem letěl, cože? Dobrý, ne? Krávo. Půl bodík si tam dej. Mě přemět. Bráško, makarko. Dáš si takhle ruku. Hopa. To se hned vrázil. Zkus udělat hvězdu do zádu. Jak se dělá hvězda dozadu? Že stojíš zády k hvězdě a uděláš jako hvězdu tak. Takhle. Jak? Takhle skvěle. Jo? Já to chápu. Mám víc bodů než Dodo? Ještě ti chybí kousek, abys měl víc bodů jak Dodo má 24. Dodo. Bys musel zvládnout každý ten trik, co tam byl. To snad ne. I beko. Co? Hezky. To je za půl bod? Yep. Tohle už byl pokus jako validní. Jo. Validní. Souhlasím. A pak ještě salto dopředu tam zbývá. No ale jak mám hrozně moc svalů, tak nevím, jestli to dám. Prostě uděláš jako švik a tak. Ale to, mě už končí parkování. No, to Tady. jo? Já ho půjdu jen zaplatit, jo? Běž. No to bacha, tady dávaj pokuty. No právě, Ej, já jako- bych hrozně nerad, abych jako měl pokutu, víš? A no jo, běž. To je rozumný. Ten se nedostane. Ten v životě neuvidí. Já prdele. Hej Vítku. Nějaký vole učení na tubery parku. To jo! To jo! Hej Vítku, co je? Co děláš? Co ho mě našel? Hej, tady můžeme skákat parkour, koukej. Tady? Jo. No, Ukaž mi to, tam na tu stranu mi to ukaž, takhle, jak to přeskočíš. tady bys mohl docvičit to salto dopředu. Jo, ukaž jen takhle zepředu. Tady se rozeběhneš, skočíš na ten pařez. A tak na salto. Co dělá? Hej, pojď sem, Víto! Chytil mě. Jasně, že jsem tě chytil, teď jsem parkourista, kámo. Teď se dělá. Mě skočil double Congo, tyhle salto dozadu, mé Maroko, ale mě dostal, já nechápu, jak to udělal. To je blázen, fakt. Hej, brácho, tak jdeme na hodnocení. Máš dva body za akrobaci. Neskutečná práce. 12 bodů má. Víš, co mě hrozně baví? Že při nejhorším budu druhý. No to budeš. Ale na jak dlouho, Vít? Hele. 11 bodů. Počkej, aby se neošidil. 6,5 plus 3,5 je 10. Plus 2. No, 12,5. 9, 10, 12, ne? 6,5 plus 5,5. Ježíš, to je matika. 12. Dodo mal 24 a to je úplne počet bodov, že všetko dal. Nie? Asi. A Vítek mal 12. A Vítek dobre má. Máš 12 bodů, bráš. Kolik měl do? 11, jo. Chceš to vědět? To je 11, tak mi to řekni, ježišmarja. Já se připravím na to první místo. Tak, kolik měl? 11? 10? 9? To snad ne, počkej, ježiš, já myslím, že trošku v tom bude jako měl fakt 11. plný počet. A to je hodně. Tady jsem druhý, jo? Jo, jsi druhý, brácho. Gratuluju, jsi druhý. To je Děkuju. dobrá práce. Vítek je druhý v této sérii, tady učí parkour, takže gratulace. A navždy v tomhle videu bude a všichni říkejte, Vítek je druhý. Ta tabulka se neaktualizuje, vůbec nikdo už nepřichází. Ta série už skončila. Tady už nikdo nepřijde. Takže oficiálně můžu říct, že jsem druhý. Díky moc, kde je nějaká cena? Cena útěchy? Ježišmarja, konec mi dá částí obra, musel víc. Cena útěchy. Ježiš, děkuju. Vítek učí parkour. Ne, Vítek učí Tak jo, tak jo. Ne, Vítku, ještě samolepka. Jo, ještě samolepka. Vítek učí parkour. Vítek, jo. Vítek učí parkour. Jo, druhý místo. Díky. Tak jo? Tak já jdu
Teda nekonečně natankovat auto. Aha. No to běž. A Žere hodně. konečně, tak jo. Tak čau. Čau. To je šílený, že si Vítek jako myslí, že skončil na druhém místě a že jako má vyhráno, to nechápu. Každopádně to tričko, co jsem dal Vítkovi, je tohle tričko, kámo, můžete koupit na taryshop.cz, takový ostatní merch. Čus. Pojďme se podívat na druhý díl. No, tak pre toto video by to bolo všetko, nezabudnite na like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau.